dedicate the life for glorifying the Lord, for serving the Lord. První přestupek je pomlouvat oddané, kteří zasvětili své životy oslavování Pána a službě Pána. So that is a matter of devotees should be shown respect. We should not offend them. Oddaným se má projevovat úcta a ne je porážet. Then, one should not consider the names of demigods like Lord Brahma and Shiva to be equal to or independent of the holy name of the Lord. Další přestupek je považovat jména polobohu, jako je Ráma nebo Shiva, za rovnocenná nebo nezávislá na jméně Pána. Okay, they are not equal to the Lord, but does not mean that we are disrespectful. Se nevyrovnají Pánu, ale to neznamená, že jsme určitě neúctiví. They are also devotees in their way. Taky svým způsobem oddaní. So that way we should respect them also, but they are not equal to the Lord. To my taky měli brát s úctou, ale nevyrovnají se Pánu. And the third offense is how is it? To disobey or not to disrespect the spiritual no, disobey him and consider him an ordinary man. The spiritual master ordinary man. Další přestupek je neposlouchat duchovního učitele a považovat ho za obyčejného člověka. So that is well, that can be that it's maybe easier to respect him if it's a little bit distant. Že by docela snadné ho mít v úctě, když je trochu daleko. Get too close to him. Oh yes, okay. I know him. Když se dostaneme nějak blíž, tak už si říkáme, no já ho znám. Yeah, I know him when he was at Bhakta. Já jsem ho znal ještě, když byl Bhakta. Some of you are future gurus of Hare Krishna. Maybe. Možná budoucí gurové hnutí Hare Krishna. And then yeah, I know him. I knew him when he was at Bhakta. Okay. Yeah, we know him. Yes. Bhakta ještě neznáme. Okay. So, well, okay. The point is, if it happens to be your spiritual master, you have to respect him. Pokud by měl být váš duchovní mistr, jako you didn't know him as a Bhakta, okay. To neznali jako Bhaktu. At least not as a new beginner. Jako úplně začátečný. In one sense, we all Bhaktas, we all devotees of the Lord, I hope. V smyslu jsme všichni Bhaktové, oddaní Pána, doufám. Okay, but then there is a part of how was it? To not follow his instructions. Yeah. Well, a way of disrespecting is instruction given and it's not followed. Well, we could say that's a kind of disrespect. To je taky jeden projev neúcty, když on dá nějaký pokyn a my ho nenásleduje. Because it may be that you can't, you try to follow, but you cannot follow. That may be one thing. But if you're neglectful following, then that's certainly disrespectful. Může to být tak, že se snažíte následovat, jenom toho nejste schopni, tak to je jedna věc, ale pokud vědomě nenásledujeme, tak to je neúctivost. Constantly say that's then what's the point of having a spiritual master? Tak k čemu potom je vůbec mít duchovního mistra? Okay, the spiritual master represents the Lord, and thus it should be given the honor of the Lord. Mistr zastupuje Pána, takže se má projevovat místo jako Pán. Then how is it? The fourth offense is to be what? What's that? What? To be disrespectful to the Vedic literature pursuance of the Vedic version. Okay. To be disrespectful of the Vedic literature pursuance of the Vedic literature. Další přestupek je být neúctivý vůči védské literatuře a literatuře, která je v souladu s jejím závěrem. Well, in other words, we should be respectful to the Vedic literature and literature and pursuance that supports the Vedic literature and speaks about the glories of the holy name. Že bychom měli být úctiví k védské literatuře a jakékoliv literatuře, která ji podporuje a oslavuje Pána svatého. Then again, a matter of showing respect. Okay. Je to věc projevování úcty. To consider the glories of chanting Hare Krishna to be imagination, or give some interpretation of it. That is,
Just to consider the glories of chanting Hare Krishna to be in imagination. Slávu zpívání Hare Krishna za výplod představivosti. Yeah, it's nice to chant Hare Krishna. No, je to pěkné zpívat Hare Krishna. My grandmother was chanting. Moje babička je to zpívala. And then they say it's very, very good. Well, okay, that's maybe that would be a problem for the Hindu community, let's say. Tam říkají, že to je dobré, ale to může být problém nějaké hinduistické komunity. Okay, then to give some interpretation of the holy name, how is it? Then to give some interpretation, that's the next one. What? Oh yeah. To give some interpretation of the holy name or give it some meaning. Nějakým způsobem vykládat svaté jméno a překládat mu jiný význam. So we take it as it is. Prostě bereme jak je. Bhagavad Gita as it is. Bhagavad Gita taková, jaká je. Krishna consciousness as it is. Vědomí Krišny, tak jak je. The holy name as it is. Svaté jméno, tak jak je. As it is explained by the acharyas and it is experienced by the serious devotees. Ho vysvětlují acharyové, to zažívají vážně odaní. None different from the Lord. Nejvyšší se od Pána. At the same time, there's Namaparad, okay, there's Namaparad, Namabhas and Sudanam. So when you have Namaparad, you don't see so much. Jsou tři fáze Namaparad, Namabhas a Sudanam. Stády Namaparady to moc nevidí. So we need to avoid the offenses, the aparad, so that we can perceive the name. Potřebujeme se vyhýbat těm přestupům, abychom mohli vnímat svaté jméno. And then there's the Namabhas, that's like the shadow of the holy name. And even just the shadow is enough to make you ecstatic. Taky Namabhasa je něco jako stín svaté jména, už jenom ten stín nás může vést k extázi. And then there's the Sudanam, the pure name. Taky Sudanam, čisté jméno. And then you will cry. Budete plakat. In separation. Odloučení. Then the ecstasy is over. Tak je taková, že jsou slzy v tom. Then your heart is touched on a deep level. Znamená, že se to dotýká vašeho srdce na hluboké úrovni. And then you've lost forever. A tak jste na věky ztraceni. Okay, so there is to take the holy name as it is, okay? Takže třeba přijímat svaté jméno tak, jak je. Not give some interpretation. Nedávat nějaké interpretace. Okay. Now, what is the seventh offense? To commit sinful activities in the strength of the chanting of the holy name. That should not be done, okay? Sedmý přestupek je dopouštět se hříšných činností na své zpívání svatého jména, to by se nemělo dělat. Because then, again, it's a matter of respect, you know. You use the holy name to clean up your mess. To je otázka úcty, že používáme svaté jméno, abychom vyčistili svůj nepořádek. Okay, you maybe clean up your mess one time, but don't make a mess again. Můžete ten nepořádek jednou klidit, ale nedělejte nový nepořádek. Okay. Then it also stated that if you chant with that mentality, we will never get out. Well, if we chant that way, we'll never get out of the fruited mentality. Takovým způsobem se nikdy nezbavíme plodu své mentality. So if we say, okay, I commit some sin and then I chant and then I will be rectified. That you could say it's a fruited mentality. I do some sin and then I perform some pious act to counterbalance it. And that's a fruited mentality. Když děláme nějakou hříšnou činnost, říkám si, pak budu zpívat a to mě očistí a to je ploduštivá mentalita, že tím způsobem děláme nějaké očinění. They will continue to take repeated birth and death. To se musíme znovu opakovaně rodit a umírat. Okay, the eighth offense. To consider the chanting of the name to be one of the specious ritualistic activities they mentioned in the Vedas as karma. Musíme přestupek považovat zpívání Hare Krišna za jeden z běžných obřadů, příznivých obřadů z ritualistické části Véd karma. So that is, it's not a, okay, Vedic ritualistic.
with Vedic ritualistic activities.